Dobrý den, já vás všechny moc vítám na multikulturním festivalu Kaleidoskop tady v parku na Pangráci. Začali jsme právě s irskými tanci, čeká nás ještě spousta tanečních vystoupení. My máme školku a nyní pomáháme další škole v Indonésii na Lomboku. A vlastně tu další školu, to je o vesnici dál. Ale pomáháme rozvíjet jak místním lidem, tak i jakoby našim dobrovolníkům rozvíjet sami sebe tím, že pomůžou ostatním. Můžete tady ochutnat světové kuchyně. Máme quesadillu a taco. Taco máte vlastně kukuřiční tortily a jsou maličkatý, bezlepkový. Kuřecí nebo vegetariánskou, vepřovou. Dobrý den, my jsme chráněná kavárna z židovské obce. Teďka právě tam připravujeme trip od Mama Coffee. Máme od Mama Coffee čerstvě praženou kávu a zákusky, které jsou upečeny buď Mama Coffee a nebo na Hegiboru, kde je taky košer kuchyně. Tak tohle je opravdu báječný. Můžete se tady potkat s neziskovými organizacemi, kteří pomáhají cizincům a migrantům. Ano, my prezentujeme Amnesty International, je to lidskoprávní organizace, myslím, že všichni znají celosvětová. A v Čechách působujeme právě, teď jsme vysvětlovali 25 let, bojujeme za lidská práva, náš fokus jsou vězni svědomí. Dneska máme petice ohledně uvězněných chlapa, kluka v Rusku, kvůli tomu, že je to aktivista. A je uvězněný na 3 roky, takže tak. Dobrovolně za Združení pro integraci a migraci. A co dělá Združení pro integraci a migraci? A sociálně-právně pro lidi, kteří jsou migranti, žijí tu, mají azyl alebo že občanstvo v České republice. A vy jste přivezli taky nějaký film, tady bude na malé scéně, můžete nám o něm něco říct? To bude velká předpremiéra, jen tam v tom modrom stáně a budou tam vlastně film dokumentární, které jsou tam 4 ženy, které vlastně rozprávají o svých pocitech, aké to bylo, když byla občanská vojna v Jugoslávii. Já jsem kdysi tam doma pracovala jako ředitelka marketingu v nakladatelství. To bylo jedno z největších nakladatelství v bývalé Jugoslávii. Tak a já se zeptám, tady koukám, že tady máte takovou nějakou zvláštní překážkovou dráhu, jestli byste nám řekla, co to je? Tak je to vlastně, my tomu říkáme slepodráha a jde vlastně o to, že my naším jako hlavním cílem je prevence a léčba zrakového postižení v rozvojových zemích. A vlastně my se tou slepodráhou snažíme lidem přiblížit, jak vlastně se cítí člověk, který nevidí. Můžete si tady koupit etnické oblečení nebo třeba kosmetiku z Indie. Dobrý den. Nabízíme přírodní výrobky firmy Dabur, hlavně zubní pasty, šampony, selerada, vlasovou kosmetiku a tady máme i ayurvedské přípravky. Čevanpraš, to doporučuji každého člověka, protože je to ayurvedský antioxidant. Vyčistí organismus, posiluje imunitu, posiluje člověka zevnitř celého, dodá energie. My jsme u stánku La For Guatemala a já poprosím Irenu, aby nám ho trošku představila. Den. Tak stánek La For Guatemala je vlastně na podporu majských žen v Guatemala. My se snažíme majské ženy podporovat v tkaní, v ručním tkaní a ve výrobě náušnic, přírodních materiálů. A ještě k tomu tam sázíme 2 stromy z každého výrobku, napočítáváme pro Guatemalu. Tuto akci pořádá městská část Praha 4 s podporou starosty Petra Štěpánka. Tak my jsme jako městská část velmi bohatá na lidi různého původu. Nakonec Pražáci jsou skoro všichni odněkud. Před 100-200 lety tady bylo pár desítek tisíc lidí, takže každý odněkud přišel. Dnes je tady 11-12% lidí z mimo Evropské unie, zhruba stejné množství z Evropské unie. Jsou to lidé různé víry, různých názorů, přišli odevšuď.
a my chceme zdůraznit, že je to domov pro všechny a že jsme tady všichni spolu a obohacujeme se navzájem tím, co jsme si přinesli. Získali jsme záštitu ministra pro lidská práva Jiřího Dienstbiera. Tak já vás vítám v jurtě a vás bych se možná zeptala, odkud jste sem přijeli s tou jurtou? No, to jurtu přijel od Kyrgyzstánu. Tady jsem tady už 10 let tady bydlím, ale od začátku u mě byla takový cen, já přivezu takový kyrgyzský bydliště. A naším partnerem jsou Kytary.cz, které nám zapůjčili bicí soupravu a ještě chceme poděkovat taky Rádiu Regina, která nám pomohla tuhle tu akci zpropagovat. My jsme teď v Evropě, na Blízkém východě a na mnoha dalších místech ve světě svědky velkého neklidu, šíření nenávisti, manipulace. Ten dnešní festival má ukázat, že stojíme pospolu, že dokážeme najít společnou řeč a že vedle sebe umíme žít. Thank you.